Střední umělecko-průmyslová škola Sklářská v Železném Brodě slaví v letošním školním roce 100. výročí od svého založení. Jsme školou, která byla založena z podnětu potřeb sklářského a bižuterního průmyslu a jsme školou první českou sklářskou v naší republice a zároveň jsme největší evropskou sklářskou školou. Pod jednou střechou zde máme 4 hlavní obory. Je to design skla, pak je to produktový design a mezi ty technické obory patří aplikovaná chemie a technologie skla, kterou učíme jediní v České republice. Mezi velmi prestižní soutěže, kterých se žáci účastní s úspěchem, patří mistr křišťálů od firmy Preciosa. No, dále pak je to velká přehlídka modní, které se účastníme, a to je Made in Jablonec, každoročně s velkým úspěchem.